pán doktora, proč mi to udělali? To chcete jako říct, že moje žena už nikdy nebude mít děti? Zat nevěříte těm? Komu? Co jste chtěl říct, cikánům? Radit 25-letý prvorodič se sterilizací kvůli cukrovce, to už je fakt. Já ani nevím, že takový úřad existuje. A za to taky může rasismus, že nevíte základní věci? Taky, Romka. Prás mi káčům! Hen! Zabiju tě! Rasismus. Doktor Lucký. Ve čtvrtek ve 20:20 na Joy Family.